Beyblade, Beyblade, let it rip. Roztoč svůj velký závod, jedem, tak Beyblade nahoď. Za závod nelze a později je zpět. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Roztoč svůj Beyblade, vyhraj ten závod. Vím, že to zvládneš a první můžeš být. Beyblade, Beyblade, Metal Masters. Beyblade, Beyblade, let it rip. Metal Masters, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Jedeme roztočit. Beyblade, Metal Master. Posledně v Beyblade. Jinga s týmem dorážejí do Spojených států, aby sledovali další událost světového šampionátu Beybladeů. Masamune hledá Beybladeové kamarády, se kterými trénoval v New Yorku. Potkává Zio Abyse v jejich tělocvičně. Ten mu říká, že ví, kde je jeho starý kamarád Toby. Než ale vyrazí za Tobym, zastaví se na opuštěném dvorku, kde jim Zio ukazuje svůj bej plamený Bixis, který má vysokou rotační stopu. Masamune je ohromen, jak se zlepšily Ziovy Beybladeové schopnosti. Zio vyzývá Masamuneho na souboj jako za starých časů. Ten přijímá a boj začíná. Jeho Striker zažívá proti Bixovi vysoké rotační stopě těžké chvilky, ale brzy zjistí, jak Bixovu obranu obejít. Oba beji se na sebe řítí plnou silou, ale oba blejdři nakonec uznají remízu. Rozhodnou se spolu bojovat, až se jejich nepřítel Toby bude moc na ně dívat. Masamune s týmem se vrací do tělocvičny, kde je Blejdři prosí, aby s nimi bojovali. Gengen Galaxy přijímá, ale nikdo si nevšimne rozmrzelého Zia, který je sleduje a přísahá, že Masamune ho porazí. Naše motto je být nejlepší. Sledujte. Míně toho člověk od Ameriky nečeká. Tady jsou i nemocnice obří. Takže jsi si jistý, Masamune, že tvého kamaráda odvezli sem? Toby, konečně. Nemůžu se tě dočkat. Co? Počkej, Masamune. Nejlepší, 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 nejlepší. Co se děje, Toby? Nic. Jen jsem měl pocit, že jsem něco zaslechl. Toby! Co? Toby! Masamune! Konečně jsem tě našel. Jsi to fakt ty? To snad ne. Masamune! Jasně, že jsem to já. To? Být nejlepší. Být nejlepší. Vince, nikdo neporazí, co? Je na nás fakt moc silný. Hele! Smůla! Hele! Co? Co? Co chceš, kluku? Můžu... Prosím, můžu si taky zahrát? Hmm. Hele, pojďte hrát dál, kluci. Jo, dobře. A šetři nás, jo, Vinci? Hele, kdybych to udělal, vůbec byste se nezlepšili. To je fakt. No jo. Ne, ne, ty ne. Ty s černou krabičkou napravo. Ne, modrý, ne. Takže ty jo. Dobře, pane Nekňubo. Díky, velmi, velmi mučo. Aha. Ty jsou hnusný. Jsou moc sladký. Určitě mi bude špatně. Je to, co si myslím? Je to fakt bej tělocvična? Tyjo! Jo! Hele, oni bojují, to je bájo! Co jsi záč? Co? Tebe jsem tu ještě neviděl. Přišel jsi nás vyzvat k boji? Co? Ne, já jen procházím kolem a... Jestli chceš bojovat, tak bojuj se mnou. Měl jsi jít dál, kámo. Vyrazím tě jednou ranou. Jo! Jak jsem řekl, proto jsem sem nepřišel. 3, 2 1 Let it rip! Co? Co pak si to říkal o tom vyražení jednou ranou?
To bylo super. Co? Jsi fakt silný. Takový bej jsem ještě nikdy neviděl. Jak se ten tvůj bej jmenuje? Ray Striker, co? To je útočný typ, viď? Má dost velkou sílu. Ty jo, ty teda beje znáš? Trochu. Tak co si teď zabojovat se mnou? Dobře, to zní skvěle. Tobě je v tělocvičně nejlepší, tak bacha. Co? S ním nevyhraješ tak lehce jako s naším pakoněm Zíjem. Hele, kdo je u tebe pakuň? Jenom jsem nedostal šanci se ukázat. A ty si teda pořádně ukážeš. Až se mi bude chtít. Dobře, tak začneme. Jo, já můžu vždycky. Tak dost! Co? Trenére? Jednu vteřinu z vás pustím oči a vy zapomenete pravidla. Bojování s cizinci je zakázané a dobře to ale víte. Ale pane... Nebuďte takový starý náfuka. Co jsem do města přišel, nikdo se mnou nebojoval. Málem jsem se unudil k smrti. Tak to chápu. Jsi z Japonska, co? Jo, a jsem na to pyšný. Pozice Shadow Lunch, tak ukaž. Shadow Lunch, tak ukaž mi ten svůj launcher. Dobře. A roztoč ho bez svého beje. Ryb! Znovu. Ryb! Soustřed se, máš ohnutý loket. Ryb! A celou silou. Ryb! Na kluka nemáš špatné svaly. Odepiš tohle. Co? Co to je? Jestli se k nám chceš přidat, musíš podepsat přihlášku, zaplatit vstupní poplatek a měsíční režii. Co? Páni, vy tady potřebujete smlouvu úplně na všechno. Tohle je fakt vážná země. No tak, podepiš to už. Když to uděláš, tak si ode dneška jedním z nás. Co? Jedním z vás? Naše tělocvična přijme každého, ale trenér Steel je pěkně tvrdý, nenech se zmást. Radši se na to připrav, než podepíšeš. Já se dřiny nebojím. Nemusíte mít strach. Tady to je. Dobře, když to máme, není problém. Super, a teď se mnou bojuj znova, dobře? Tak počkat, měl teď přece bojovat se mnou, Zio. No a co? Jen potřebuju šanci se pořádně předvést a ukážu mu to. Já chci bojovat taky. Jo, já taky. Nezapomeňte na mě. Ticho! Tohle je tělocvična Beybladeu. Máte tady cvičit, abyste zesílili. Zio! Ano? Flákáš základy. Udělej 300krát pozici Shadow Lunch. Celých 300? To vy, 100 koleček kolem arény. Ano, pane. Jak se jmenuješ? Masamune. Jmenuji se Masamune. Masamune, takže 100 útoků. Cože, 100? Tak do toho. Musím na to zaútočit 100krát? To je dost trapný. Ale tohle cvičení ti jen prospěje. Aha, to by? Když chceš zesílit, musíš hodně cvičit. A mířit výš a výš, být nejlepší blader. Být nejlepší blader? Jo. Jednoho dne udělám z téhle tělocvičny tu nejlepší na světě, to je můj sen. A když trénuješ pro takový sen, žádné cvičení není těžké. Masamune, proč to neskusíš taky? Být ten nejlepší na světě? Být ten nejlepší na světě? Jasná věc, ten nejlepší na světě. Jako vždycky, prosím. Tady máš. Díky. Tyhle? Rozhodně, tyhle jsou nejlepší, jsou dobré. Na, jen si dej taky. Ne, díky, to je dobrý. No, uvidíme se zítra. Jo, ahoj Toby. Tak se měj, Masamune. Jo, tak ahoj zítra. Ahoj, Masamune. Ahoj, Zio. Juchu! Ahoj. 23, 24, 25, 26. Let it rip! Dobře. Super. Dobře, teď to zkusím já. Ne, let it rip! To ne, ale proč? Když jsi roztáčel, byl střed tvého těla nestabilní. Masamune. Co? Ukaž mi 300 Shadow Lunchů. Co je to k smíchu? Ale nic, kámo, základy jsou fakt důležitý, víš? Hele, Zio! Co? Když máš čas na řeči, tak ho máš i na trénink. Takže dalších 500 Shadow Lunchů. Dalších 500? Ale už necítím zápěstí, trenére. Nejlepší, nejlepší! Takže tělocvična je zítra zavřená, jo? Co budete dělat? Nedaleko otevřeli nový paypark. Nechcete se jít podívat? Trénování v tělocvičně je taky důležité, ale nejlepší je pořádné bojování, ne? Jo, máš pravdu. Jednou za čas je fajn si zabojovat. Dobře, tak pojďme tam.
Takže se sejdeme zítra v 9? Dobře. Dobře. Dokonce si na to zvykám. Mňom. Páni, to je obrovský. Že jo, není suprový? Jo, tenhle je nejlepší, ale to by má zpoždění, že jo? Tak pojďme začít bez něj. Ahoj, pánové. Co? Co si myslíte, že tu děláte? Vás jsme tu ještě neviděli. Vy ale nejste odtud, je to pravda? A co když nejsme? Nemůžete sem přijít bez našeho dovolení, takový jsou pravidla. Tenhle Bay Park patří nám, rozumíte? Co? Cože? Tohle je veřejný Bay Park. Může ho použít každý, to je pravidlo. Padejte. Tohle místo patří nám, patří tělocvičně Goldbank. Outsideři jako vy tu nemají co dělat. To není fér. Tak poslouchejte, tenhle stadion můžou používat jenom Bladeři z tělocvičny Goldbank. A kdo jsi ty, starosta? Je tu spousta jiných stadionů. Můžete používat některý z nich. Rozčiluje nás, že se tu poflakují takoví nováčci jako vy. Sadím se, že ani neumíte pořádně roztáčet. Co jste to řekli? Nemáte ani ponětí, jak jsme silní. Tak nám to račte předvést. Pojďme na to! Já jdu první, dobře? 3, 2, 1, let it rip! Co? Jsi fakt slaboch, co? Cože? Nejsi dobrý ani jako cvičný terč. Jo, mistře kadeřníku? Hele, vy dva. Rip! Ne, strikere! Co si myslíte, že děláte? Jenom si chceme trochu zatrénovat. Zatrénovat? Jo, tak já jdu taky. Ha! Co? Co to bylo, kámo? To byl nováček roku. Jen tam hezky stůj jako hodný kluk a koukej, jak ti porazíme kamaráda. Tak dost. Co? Toby! Toby? Tak to jsi ty. S vámi je to pořád stejné, viď, Vinci? Co? Ty trouby znáš? Co? Takže oni tu jsou s tebou? Tak si je odveď domů. Tohle není místo pro děti, Toby. My nejsme děti. Nechtěj mě rozesmát. Zapomněl jsi, jak jsme tě rozdrtili v posledním turnaji? Nespomínáš si, co? Toby prohrál. Tebe porazili. Měl bys to zabalit, Toby. Když prohraješ, tak už sem nikdy nesmíš vkročit. Počkejte. Co? Vyřešíme to tam. Co? Kde? Tamhle na turnaji k otevření Bay Parku? To bude dobré, ne? Co? Chceš snad říct, že se jako tým přihlásíte vy tři? Soutěž je za 2 týdny. Ha, to sotva. Vy stejně prohrajete už v prvním kole. Ani se k boji s námi nedostanete. Na to bych nesázel. Hele, Toby, co jsou ti kluci zač? Jsou to nejlepší 3 Bladeři z tělocvičny Goldbank. Jednou jsem s nimi prohrál v turnaji. Aha. Myslím, že tenhle Vince je docela silný, takže něco umí. Ale nejsou tak silní jako ty. Byl to turnaj pořádaný tělocvičnou Goldbank. Když byl nepřítel moc silný, ostatní Bladeři se ho snažili co nejvíc poškodit a to nakonec Vincovi pomohlo vyhrát. Jaký špinavý triky. Ale prohrál jsem jen proto, že jsem nebyl dost silný. Toby! Potom si začali členové Goldbanku nárokovat všechny veřejné Bay Parky, jako by patřili jenom jim, ale nedovolím, aby si brali všechno, co chtějí, jenom proto, že si hrají na siláky. To máš pravdu, Toby. Masamune, Zio, budete bojovat se mnou, že jo? Jo! Jasně, že budeme. Dobře, vyhrajeme a pošleme je domů za mamkou. Jo! Jo! Začíná turnaj k otevření našeho Bay Parku. Kdo získá titul v této soutěži 3členných týmů?
Je tady tolik lidí. Účastní se víc než 100 týmů. To je šílený. No, vypadá to, že to jsou nejen silné, ale i slabé týmy. Ale nechápu, kam se poděli ty kluci z Goldbangu. Jsou v druhém bloku turnaje. Co? Aha. Tak oni se ukázali, co? Myslíte, že vydrží až do finále? Určitě utečou domů ještě, než to začne. Tak dobře, pojďme ten turňák začít. Zvítězí divoký Pórek. Zvítězí Goldbang. Zvítězí tým Dungeon. Yankee Doodle Dandy. A začíná přiostřovat. Začíná finální osmička. Goldbang úžasně vyhrává nad divokým Pórkem. Tak to je nečekané. Favorit celého turnaje tým Blackbird byl poražen týmem Dungeon. A teď uvidíme, kdo je silnější. To teda jo. UPA parťáci dosedl na poslední boj. Přestřelka mezi týmem Goldbang a týmem Dungeon. Toby, chci tě o něco požádat. Co? A o co? Nech mě bojovat s tím Vincem, dobře? Co? Takhle plný energie jsem ještě nebyl. Prosím, Toby, nech poslední zápas na mě, dobře? Hele, přece víš, že je Vince jejich velitel, ne? Měl bys s ním fakt bojovat, Toby. To je v pohodě, souhlasím. Co? Toby! Nechám to na tobě, Masamune. Bezva, díky, Toby. A v prvním kole prvního finále máme Jima z týmu Goldbang a Tobyho z týmu Dungeon. Ty to zvládneš, Toby! Jsme v tom s tebou! Vítězem je Toby z týmu Dungeon. Goldbang si nemůže dovolit další prohru. Ještě jedna prohra a Goldbankové skončili. Cože? To už je finále. Mrzí mě to. Nemůžu uvěřit, že jsem prohrál. Vůbec nic se neděje, Zio. Nech to na mě, dobře, kámo? Řekl jsi, ať to nechá na tobě? Jakou má asi šanci, když Toby od boje se mnou utekl? Neutekl. Já ho o souboj s tebou poprosil, Vinci. Ha, no co? Tak nebo tak stejně vyhraju. Chceš se vsadit? Hlavně buď v klidu, Masamune. No, vím, že je to smutné, ale tohle je poslední boj. Tak jedeme! 3, 2, 1! Let it rip! No tak, Strikere! Slabý jako vždycky. Smůla, teprve jsem začal. Ha, víc toho neumíš, co? Co ty na to? Tvrdý trénink tě nesklame. Ukážu ti výsledky mého cvičení. To ti nepomůže. Finále rozpálené do ruda. Oba beje to pěkně rozpalují. Jen se nepředbíjej, chlapečku. No. Mě neuteček. Vydrž to, Strikere. Hned ho rozdrť. Vince má lepší techniku i sílu. Masamune může mít problém. A to říkáš až teď? Ale souboj bejů nevyhrává jen síla a technika. Je na něm daleko víc. Co? Důležité je do Beybladu vložit celé své srdce. Zapomeň na to, já neprohraju, slyšíš? Strikere! Masamune! Být nejlepší, Masamune! Co? Máme společný cíl. Toby? Být nejlepší! Být nejlepší! Přesně tak, ten nejlepší! Ten nejlepší! Co? A jedeme! Teď už se nedržím zpátky, slyšíš mě? Masamune! Tohle jsou kamarádi, které jsem potkal v Americe! Masamune! Kamarádi, které jsem získal díky Beybladu! Tohle ti nepomůže, jasný? Zuřivý úder přímo do čenichu. Bude tohle konec? Tady máš. Ještě není konec. A? My se staneme nejlepší Beybladery. No. Ne. Yeah. Co? Ostrouhané ostruhy, tohle musí naštvat. Vítězí Masamune. Vítězem turnaje se stává tým Dungeon. Tady to máš. Dokázal si to, Masamune. Vyhráli jsme to, kámo. To teda jo. Skvělá práce, Toby. Zio, Masamune. Teď, když jsem zase zpátky, jako by to bylo včera. Oba jste se Zijem dostali mezi nejlepší. Budete bojovat o první místo na světě. Toby?
Je to opravdu úžasné. Ale co podle tebe mám dělat teď? Hm? Když proti sobě budete se Zíjem stát ve finále? Fandí, komu chceš, to udělej. Co? A pak přijď vyzvat vítěze. Rychle se uzdrav, ať můžem rozhodnout, kdo z nás je nejlepší. Masamune. Být ten nejlepší. Být ten nejlepší. Kdo tušil, že měl Masamune v Americe tak skvělé kamarády, co? A v tělocvičně Dungeon jsou skvělí naprosto všichni. Ta tělocvična se mi fakt moc líbí. Nechápu jenom to, že se Zio po Masamuneho návratu do Japonska přesunul do jiné tělocvičny. To nedává smysl. Říkali, že ho pozvali, není to tak? A pak tam najednou hodně zesílil. A v té HD akademii, co? Vyrobila společnost SDI Media v roce 2012.